Když lidi dělají něco, co je baví, tak jsou nejenom úspěšní, ale oni jsou i šťastní. A když jste šťastný, tak váš imunitní systém jde nahoru a tím pádem jste i zdravější. Tak si vemte, věci, které vám energii dávají, jsou silné stránky, věci, které vám energii berou, jsou slabiny. Kdybyste chtěli jít trošičku dál, tak vlastně věci, kde dosahujete rychle dobrých výsledků, děláte je intuitivně, prostě těšíte se, až to budete dělat znovu, ostatní vás chválej, tak to jsou většinou věci zase, které jsou ty silné stránky. Začal jsem meditovat, dělat tai chi a všechny možné věci a trošičku jsem se sklidnil, ale vlastně to ponaučení bylo z toho takový. Já jsem dokázal odpočívat jako manažer fyzicky, ale neodpočíval jsem mentálně.